tady děláš, malička? Čekám, až vyrostu. Jseš docela pěkná žába. Jste taky pěknej. Jdete od doktora uhrát? Proč? Znáš ho? No ne, a moc dobře. Od krajského soudu, když obhajoval Šulce. Jo tak, Šulce taky znáš. A pak by ne. Šulci, chci vás o něco poprosit. Snad si myslíte, že Hojer a já. Ne, ujiští vás. Karel je přece Francího bratranec. Tím hůře. Proboha vás, prosím. Ne, už se nemusíte bát. Nebudu překážet. Strach mějte z toho, do čeho se tak šíleně ženete. Šulci. Býval jste ke mně vždycky tak hodný. Protože dnes vám to mohu říci. Miloval jsem vás jako nikoho na světě. Toužil jsem po vás a proto jsem tenkrát raději odešel. V mých očích jste byla světicí. Ani pohledem jsem se neprohřešil, protože jste byla žena mého přítele. Varuji vás, nechte té nebezpečné hry, než bude pozdě.